Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dneska si ukážeme, jak si vyrobit tyhle ty úžasné hrníčky, nebo aspoň jim podobný. Možná jste zaregistrovali, že jsme nedávno dělali meetup v Brně, kde jsme si právě tohleto malování na hrníčky vyzkoušeli. A protože to máme vyzkoušený, tak jsme si řekli, že vám to rovnou i natočíme. Tak snad se vám tohle video bude líbit a my jdeme na to. Na dnešní DIY budete potřebovat průhlednou folii, nějakou inspiraci, my jsme využili Pinterest, dále potom hrneček, fixy nebo barvy na porcelán, my jsme barvy sehnali ve výtvarných potřebách a dvě obyčejné tušky. My jsme se rozhodli pro barvu a trochu si odlili na folii. Ano, vidíte správně. Místo štětečku používáme opravdu obyčejnou tušku. To je tip, který vymysleli naše čtenářky v Brně a velice se osvědčil. A jak vidíte, už jen v malé vrstvě kreslím na hrneček. Fantazii se meze nekladou a barvy seženete hned v několika odstínech. Pokud se stane, že vám na tušce zaschne moc barvy, jednoduše ji otřete. A když uděláte chybu, barva jde i hned po nanesení setřít ubrouskem. Barvy, které máme my, se musí ještě nechat zapéct, a to 30 minut na 150 stupňů Celsia. Po dopečení hrnky opatrně vyndejte, nezapomeňte ale, že budou horké. No a máte hotovo, to je všechno. Tak my už máme naše hrníčky hotové a jediný, co zbývá, je ještě dokončit vánoční balíček. To uděláme tak, že do hrnečku dáme třeba naše oblíbené čaje, nebo ne naše, ale té osoby, komu do hrneček budeme dávat, potom třeba nějaký bonbonky, čokolády a všechno to zabalíme a bude z toho podle mě krásný dáreček. Tak jo, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jestli si hrnečky vyrobíte taky, tak budeme určitě rádi, když je třeba na Instagramu označíte jako A Cup of Style nebo nám pošlete fotku a budeme se těšit u dalšího videa. Ahoj! Určitě už jste si všimli, že na našem kanálu probíhá vánoční soutěž. Dneska budeme hrát o tyhle ten krásný náramek s kotvou z Woodies.cz. A abyste ho vyhráli, musíte jenom dát thumbs up tomuhle videu, subscribe našemu kanálu na YouTube a napsat komentář, ve kterým zmíníte i svůj e-mail. Hodně štěstí, protože jsou to nádherný věcičky a těšíme se na vás u dalšího videa.